Dobrý, tak čau to lidi, tady je Michal, vítám vás u 42. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom dílu, jak jistě poznáte z názvu videa, se pokusíme nalézt džungli. Ano, slyšíte správně, protože mám téměř všechny ostatní biomy, mám, ale džungla mě prostě chybí. A jako to jungle dřevo je docela hezké, a že bych ho docela rád i měl, že to dneska zkusíme, že já se ještě v rychlosti pustím stopky. Dobrý, a dneska máme 18. října, sobota, 1:30 odpoledne, takže jdeme na to. A já, možná aby to video nebylo tak dlouhý, tak já jsem dneska využil pekla. Využil bych, ne, pěkná hudba. Využil bych prostě pekla, že bych sem zašel do pekla. Proč mám toho psa na balkoně? Proč je na balkoně? No a to je jedno. No, že jsem prostě využil pekla a zkusil to najít, jakoby, že by jsem šel teďka do Mesa biomu, kde mám portál a tam, že by jsem teprve začal hledat. Takže skočíme teďka rychle do Mesa biomu, bude chvilka, tudy. Skočíme do pekla takhle hezky, bude rychlovka. Já jsem to tady ještě furt neopravil, to je vždycky především, co... Jinak vůbec jsem nehrál za kamerou, jak je mým dobrým, lomeno špatným zvykem, takže nic nového tady nepřibylo, žádná nová cesta. No nebo tak. Jo, tady je odbočka, už kranže pevnosti, to jde rychlost těma perlama, ale mám nějaký trošku lagy. 20 FPS. Když už jsem srovnal 40, teďka dokonce 20, 30. No to je no, to nějak půjde. Chci na chvilku asi počkat, až se nám načne peklo. Teďka jsou za extrémní lagy, dobrý. Mě vždycky to peklo tak laguje. No tak snad to nějak půjde. Zase ho malinko srovná, až tam vylezem. Jsem naštěstí u portálu. Ale 50, to jede dobře. Jo, proskočil jsem to ještě, tady mám tady to, že se to nemůže stát, že bych tam někam zahučil. A jo, tady máme takový, tady jsem si udělal takový přístřešek, osvětlení, tady mám glowstony dole a nahoře mám takovou řadu glowstonů, prostě aby tady bylo aspoň malinko osvětlení a v každém rohu mám taky takhle plácný tady glowstone. A jako jsem si tady prostě udělal přístřešek, aby jsme to měli, ale jsme tady v Mesa biomu. A já si pustím souřadnice, abych viděl. Tak jo, a jdeme asi na to, já bych šel někam. No bych sem šel. A já jsem šel tady takhle někam tady tím směrem, bych sem šel. Ty Mesa biome. Takže by na to vypadalo docela zajímavě. Ty jo. 15 FPS. To jsou trošku lagy, jak se mi to tady generuje. Co jenom já toho Mesa biomu nemám vygenerovanýho tolik. Kolik se ještě dogeneruje. Co se to zase ještě dovytváří, ale já jsem šel tady přes ten, tady k tomu, tady takhle přes ten UFO tvorek, když jsem šel. Tady si uskočím nahoru, jdem přes to, přes stromy. Tady zrovna takový lagy děsný. Já se nerozběhnu prostě. Já se nemůžu rozběhnout vůbec. Přes těch 15 FPS 17 teďka. Já se prostě nerozběhnu, mě to neskáče, mě to neběží. Já si budu využívat tady to. No prostě, ale co někde úplně. Momentík, já to takhle pozastavím, co to malinko vygeneruje. Možná tady nahoře to vidíte, jaký mám FPSka. Dobrý, už se to malinko srovnalo, ne. Zkusíme to. Tyjo. A ještě jsem tady buklej. Tak, tady to vypadá zajímavě, ty vrstvy jak jsou.
Lak. Hodně velký lak. Ne. Ticho. Teď je to pořádný jak. Tak jo, dobrý, jsem zpátky, malinko jsem ty logy zkusil vyřešit, takže uvidíme, jak to teďka pojede. No už to jede mnohem líp. Se dokonce můžu i rozběhnout. Ještě občas to ještě malinko lagne, ale už to je víc v pohodě a já se tady takhle budu portovat. Tam má velký mesaba, jo? Tak pojď. Ale to vypadá zajímavě, ta tráva podle toho kleje. Kam je to portne? Docela daleko. To ty perly, to je fakt pohodička. Ale jak je tady úplně ta plocha toho černýho. Jaj. Ty viděl jsi někdy takovouhle velkou plochu? Nemyslím zrovna to teďka toho černýho, ale prostě takovou velkou rovnou plochu ve sabajou. Viděli jste to někdy? Ty jo. Hele. Mesa Pautau se to tady jmenuje. A hele, tady ten útes. Tam se nepodívat. Mesa Bryce. Jasně, to je tady. Ne, kde to jsem? Čekejte, jak si nahoru. Podaří se mi dostat se nahoru? Aspoň trošku. Pojď nahoru. Dobře. Tyjo, to vypadá dobře na tom černým. Bryce. Jo, to jsou tady ty, kde jsou tady ty útesy, jasně, už vím. Hej, to by se dobře těžilo. To by se hodně dobře těžilo, tady ty útesy. To by jsem prostě jenom jel a kopal, to není ani tak široký. A hele, bažiny. Tam. Do bažnice půjdeme podívat. Já tu džungli fakt dneska chci. Kam se portnu? Do vody. No ale to nevypadá tak špatně. Hele, západ slunce, na to se počkám. Když to znamená, že budu muset jít za tmy, ale to je jedno, na to si počkám, ten západ. To už vypadá hezky. Teď musou řadit. Na screen. Dobrý. Jo, na to si počkám na ten západ, ten může vypadat hezky u toho mesa biomu. Hej, to jsou úplně jenom takový sloupy, třeba tamhle ten sloupek, to je prostě jenom ne. Hej, to je dobrý jako. A jo, to by se těžilo mrtě dobře, třeba tamhle to, se pojďte kolik tam je žlutý, tam jsou tak 4-5 řad vrstev žlutýho kleje. Ale vemte si, jak já ten žlutý klej docela dobře využívám. Nebo tamhle ten orančovej. Nebo ten hard, nebo to dáme ten základní, tyho jsem tak to... Hej, to vypadá hodně dobře. Ale jsem se vzal sebou žádný bloky, co? A i perel mám málo, koukám. Hej, to vypadá dobře, z toho si udělám screen. Ještě to možná malinko, až se to trošku zvýše žloutne. Pojď. Dobrý. No, bylo to pěkný. To je nádhera, ten mesa biom pohled. No nic, ale jsme nějakého moře, takže já zkusím jít asi podél břehu. Kde mi se nechce teďka stavět loď. Hezky. Já mohl bych se pustit souřadnici zase, co? Ani jsem už tak věděl, kde jsem. Co to bylo? Jo, to byla ta druhá perla. Lesík. Tak jo. Jsme v lese. Tady to píše bažiny. A tam to napíše les, ne? Forest Hills. Tak jo.
Ježíš Maria, proč takhle plejtvám těma perlama? A mám posledních 17 a to ještě musím cestu zpátky. Tyjo. Co to bylo? Jsem tady. Dobrý. Hele. Co to je? To bude savana, ne? Lak, teď je velký lak. Je hodně velký lak. To je to ne. Ale tam se jdu podívat. Ale fakt jsem v savaně. Ale savanu už jednu mám. Dokonce už u ní mám i portál. Jsem savanu, která byla na cestě k ledu, ale... Jako jo, dobrý, savana. Pohoda. Je tady to pěkný oranžový dřevo, že schválně zase to tak natěžím. Akorát, že nic nevidím. Jako to šedivý, to se mi moc nelíbí, a to oranžový, to je hezký. Tady to jaký to je pěkný blok, to je fakt nádhera jako. Teďka v noci to moc vidět není, ale je to fakt nádhera. Co mi líbí tady to savanový dřevo. Ale poušť. Tady asi moc čunko nebude, co? Jo, tady to jsou ty kopce. Hej, ty by se mi mohly hodit ty kopce. Že to již odkopete tady tu vrchní vrstvu písku. Tak pod tím prostě jsou mraky sandstoneu, to je prostě jak blok sandstoneu, tady ty kopce. Tady to by se měli, takže to by se mohlo hodit. Jo, Desert Hill se to jmenuje. Co tady pro jistotu udělám screen, kdyby jsem se někdy chtěl. Dobrý. Tam jsou planiny, půjdeme na planiny nebo budeme na poušti? Jo, tady už je jenom normální poušť. Pojď perlu a někam mě portní. Jo. Jej, taky. Malinko to laguje a tady je láva. Nějaká bugla, moc nesvítí. Už svítí. Tak jo. Dobrý. Ale vesnice. Vesnice. Mají tady kovárnu? Ukažte vaše, co tady všechno máte. Je... Ty, co to je? Co to je? Co ty tady děláš? Bottle of Enchanting. Jaký emeraldy jsem si pravda mohl vzít, že mě napadlo, že najdu vesnici. Když budu hledat džungli a najdu vesnici. Ale jo, dobrý, vesnici máme. Máme pouštní vesnici a tady jsou mrkve a brambory, že to už všechno máme. Já už myslím, že tam je další vesnice. Tam je láva zase nalevo. A... Zkusím mi teďka takhle rovně. Když mě už se nechce jít jakoby tam dozadu, že to už generuju zase moc zbytečně. Ono už takhle... Hej, tady kolik je toho bambusu, ne? Jedno, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devět, deset, jedenáct, dvanáct, to je dvanáct bambusů takhle poblíž sebe. No tady je bambusu, dvanáct. No, loží se, jak je blbý říkat. A to je jedno, teďka zkusím jít tady takhle prostě rovně. Šup. Zase jsem hodil dvě. Proč? A zase tak. Nech se mi generuje svět. Jo, dobrý. A není tamhle pouštní... Ale pouštní chrám? Tak tam se jdeme mrknout ještě. A tam je hnedka vedle studna. Nebo co to je? Tamhle ta blbosmrňavá.
Jo, jdeme do chrámu, že? Tam už určitě zase něco najdem. Tak tam půjdem. Pojď. Tak se ukáž. Kaněž to tady ty bugy zase. Jsem to měl chvíli, že jsem to pár dílů neměl, už je to tady zase. Takže nekopáč, já si myslím, že bych skopal teď, tu co? Jo. A já nemám torčky, ale jsem si tady rozsvítil, takže to bude malinko jako tmavý teďka. To je potřebuje, ale... za to, železo. Za to. Za železo, zlata. A železo. A tady jsem byl, ne? Jo. No. Taková docela dobrý jako. Písek. A sandstone. Ale dobrý, mám bouční chrám další. Chci tady ten čilec, že ten se mi moc nelíbí. Co je tady to smut? A kolima jsem přišel, to jsem přišel vlastně z hora. Takže zkusíme vyportovat. Dobrý, ven no. Je mě stačí, když to bude ven. Paráda, tady je hnedka studna vedle. Co se tam zaduje? Hele. Vidíte ji? Jo, džungle. Tak to šlo hodně rychle. 16 nahraných minut a máme džungli. A bude den. A ty bugy mě štou momenty, když já zkusím malinko pořešit ty bugy a za chvilku jsem tu. Jo, dobrý, tak jo lidi, jsem zpátky, bugy se mi jak trošku snad povedlo vyřešit, ale je to dobrý, tak tu džungli jsme našli poměrně rychle, jsem nečekal, že to půjde takhle dobře. Čili... tady jsou už tak souřadnice džungle. Myslím, že doufám, že to je ta nejbližší, že není nějaká blíž. Že já si udělám ještě screen. A za někdy si potom budu chtít postavit zase cestu přes peklo. Že tady někdo budu postavit a tady někde si udělám přístřeše. Já. A normální lesek tady je, no tak to je dobrý. Ale jo, to bude dobrý. Ale jo, tak to jsem rád, jako džungle to je dobrý. Říkám, to bylo ještě jediný dřevo, který jsem neměl. Jediný dřevo, který jsem neměl. Pěkná hudba. A já se asi tady ještě něco nakácím teďka. Co nakácím hnedka tenhle ten strom na kraji takhle ještě. A to je moc. Bude to sem. No to není džungle, škoda. Výborně, trefil jsem se. A budu chtít semínka. Samozřejmě dřevo taky, ale teďka chci semínka. Šup, semínka. Tak dělej, semínka dropuj. Jsem. Moc. No tak to dá bylo hodně dobrý. Hop. Ty vole, zase moc. Já se na ten strom se netrefím. No konečně. Pojď semínka dávej. Půjdu nějak ty semínka. A mě to spadlo dolů, že jako mě říkají, že kácím celý strom a nebyl ani jedno semínko. Tak ale doufám, že jsou nějaký semínka dole, že to mě jinak neříkejte. Ty vole, tady nic není. Ale jo, to je nádherný dřevo, to džunglový. Jo jo. Už vím, na co ho využiju. Já chci semínka. Tady těch velkých stromů. To je další. Tady to si skácíme. Musíme to tady malinko nakácet. Hele. To chci. Kokobíny, nebo jak se to jmenuje. Kokobín.
taky, a tady v džungli taky bývá nějaký takový ty hrady, nebo jak se to jmenuje. To bychom taky mohli někdy zkusit se tady potom podívat po tom hradu. Nebo jestli někdo z vás už ho má, tak mě klidně napište, kde je. Semínka, šup, chci aspoň 4 semínka. Nebo se tady tomu budu věnovat i v příštím díle těm semínku. Ale první. Šup. To mám zatím jenom furt jedno. Nic. Pojď dávej. A druhý spadlo. Pojď, dávej, šup. Druhý. A je třetí strana, co jsem kácel. Pojď, dávej semínka. Ale to jsem fakt nečekal, že to půjde takhle rychle najít, že ta džungla hlavně bude takhle blízko. Něco? To nic nedroplo, to mám furt jenom 2 semínka. No jestli jdem asi nahoru na strom. A nějaký velký. Kde mám jistotu, že bude víc cestí. Co to zkusit tam? Jaj, prší. No to bylo teda hot. To bylo hot. Jak jsem se tady odstup. Čekejte. Tady jak to udělám dřevo? Ne, dolů ne. Dolů nechci. Dolů ne. To ne. Dolů ne. Ne, kousek. Zlič to. Nahoru. Dobrý. Pojď a semínka dávej. Všiml jsem se sem dál po takových útrapách vyšplhal, kde aspoň dej semínka. Pojď semínka, šup. Čtvrtý, takže máme na velký strom už. A když už tady jsem, tak to skopu všechno. Pátý. Já někomu padá semínko zpomalu skoro z každého listu, ale já tady ničím už takových, ale 7. Na chvilku budu mít na 2 stromy. Tam můžu skopat, tady nepotřebuju. A co neníčím sekirku, jak to budu dělat rukou. A 9. Ale čím víc jich budu mít, tím líp. A to nechci ještě moc ukončovat, že já mám nahráno kolem 18 minut. Jako a to, jakože jsem to chtěl ukončit, to zase ne. Ale spadlo další. No však, ty vole, to já jsem nenormální člověk tady v tom. To prostě... Ale... Od kdy se melounu generují takhle v džungli. Ne, to je nějaký blbý strom, co to je za strom? Takový šickej. Šup nahoru, pás. Ten prostě nevraze tu jednu kostku, ten hloupý panďuák. Prostě neudělá tu jednu kostku. To je hloupý ten panďuák. To se prostě nedá. A tady se můžu dostat nahoru, dobrý. To, no jsem umřel zase. Pojď. Až už to budu ničit takhle z toho dřeva. To až to nějak prší. Hele, zase savana. Tyjo, těch savan tady mám nějak dost, přijde na tom mým světě. Ale co tím vím, to oranžový dřevo je pěkný. Tady to malinko skopu, ať jsem zase malinko nic. A tady to se dobře těží, tady to dřevo.
Pán Janička. Dej mi to všechno. Zase. Pojď nahoru. Kam já tady to jungle dřevo chci. Kde je další tu? Semínko. To zničím, to tady nenechám. Jo, buchví, když se sem zase dostanu, no tak jaká, když se sem dostanu, protože toho se sem až zase budu dělat, no, jak se to jmenuje. Až zase budu dělat cestu přes Nether sem. Tak se zase dostanu, ale v té době asi ne. To je fakt něco, jak prší. Já zjistil jsem, že čokoláda dochází na světě, takže si asi bude zase jdu koupit hodně čokolády. Páč, čokoládu mám velice rád. Ptáte se jakou? Všechny, všechny. Hnědou, mléčnou, bílou, hořkou. Všechny. No však, ty vole, já jsem nenormální člověk tady v tom. To prostě... Moc, tak to tady aspoň dole pozbíráme, co napadalo. Tam jsou další kokobíny, ty se taky vezmu a ty taky budu dělat farmu. Ale jo, tím, že mám tu džungli, tak se mi otvírají v podstatě nový obzory. Schválně, kolik budu mít dřeva, tady už vidím vztah. Tak, pojď. Stěž to, stěž to. A je pryč ten strom. Nedá to. Co tady si dostanu ještě větší stromy než ty megatize. Kažte. No? 2,5 stacku, a to jsem ještě předtím něco opracoval už. No nic, tak ale... Ká lidi, já už to tam asi pro dnešek ukončím. Dnešní výprava byla úspěšná, džungli jsme našli a... Každopádně si sem uděláme cestu přes portál, ale to už... Asi já udělám za kamerou potom. Ale vajíčka. To ty slepice jsou nějaký buklí, ne? Poroste ven. Šup ven. Len. Vás zabiju. Vajíčko. No vidíš, jak to jde. To by se nějak nechce, co? No vidíš, že seš venku. Tak já si skočím tady přes řeku a uděláme si pohled na džungli. Hej. Musí furt pchcát. Tak jo lidi, já to tady pro dnešek ukončím, ještě si udělám screen. Dobrý screen mám, čili mám miniaturu do videa a já to tady pro dnešek ukončím, doufám, že se vám tady to video líbilo. Snad jo, udělali jsme dneska poměrně důležitou věc a to našli jsme si džungli, kterou vidíte za mnou. A rozhodně se mi ta džungle bude hodit a já se s vámi už uvidím v příštím díle a to už budu doma. Tak jo, tak zase někdy, ahoj.